Tak, dobrý večer, dámy a pánové. Vítejte u druhého kola klanových závodů, finálového kola. Se dozvíme vítěze, myslím, že jo. Ano. Tak. A když se podíváme na ceny, tak první místo 4,5 tisíce a 4 B2, druhé místo 3 tisíce a 3 B2, třetí místo 2 tisíce a 2 B2, čtvrté místo 1000 a B2 a zbytek dostane po B2. Takže předpokládám, že jestli že je tam 6 lidí v tom finále. Jo, bude tam 6 hráčů, takže už všichni něco vyhráli. Takže gratuluju, teď jenom záleží na tom, co přesně. Uvidíme. Teda omlouvám, že jsem nestreamoval první dvě dnešní kola, nebo první dva dnešní závody druhého kola, ale už jsem to vůbec nestíhal. Takže se omlouvám. Tak. Tak uvidíme. Já mám vypnout hlasovku, nebo se... Nic. A povolanou hlasovou komunikaci. Zajímavý. Halo, halo. Jo, už. Dobrý. Nazdar. Čau, čau. Paráda, že jsi tady. Jo, tak jdeme na to. Ježiš, já neznám cestu závodu. Abych tam nějak nevěl. Vím, že cesta. A já, dobrý, už vidím, kam můžu jet. O, já vidím, kam můžu jet. To bude úžasný místo. Tam zvládnu vjet. Opět se dnes stalo, že jeden ze závodníků nedorazil. Jako na finále? Jo, na finále je. Já jsem si říkal na finále, že by se nikdo nedorazil. Nedostavil, to by bylo dost divný. Ne, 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 ne. Tak to budu teďka sledovat. Už jde opravdu do tuhého. Tak. Tak uvidíme. A já tady teda zmenším minimapu, aby nevadila. Takhle. Jo. Tak. Tak finálový závod. A je odstartováno. Takže je to vyrovnaný. O, oh, ten shooter. Wow, to bylo těsný. A mě se pěkně za... ty tři vzadu se pěkně srazily. O. Oh.
Není větší chybka u jednoho ze závodníků. A Knight se dostává do vedení. Za ním Fikimon. A teď je druhý Morty. Takový nečekaný talent tady těch závodů. Všechny ty závody, co jel, tak vyhrál. Hello, boys. Ha. A nahoru, a teď bude teda otázka, jestli se vystekají nebo ne. Kdo to veme trošku prudčej z dolů, kdo to veme opatrnějc. A ty se tam teda zasekli. Wow. To nemůže být dobrý. Tak Knight se ujímá vedení. To budu překvapen, pokud někdo je toho Knighta dotáhne. Druhý Wilhelm, třetí Morty, kde je Fikimon? Fikimon je zase v dálce. Všimnul jsi, jestli si tam někdo vypotřeboval opravováky? A myslím, že ne. A Knight má už opravdu velký náskok. Hned za ním je Wilhelm a Morty. Potom Dendice, Fikimon a jako poslední jde Qwerty. Další se šup. Uvidíme, jak to Knight zvládne. A pěkný sest. Za ním Wilhelm. Byl strčený dolů, ale vybral to. To bylo hezký. Musím ho docela vyflákat na tom. Tam ho Morty trošku popostrčil. Buď tady nedojde k ničemu. Ne, to už má opravdu drtivej. Tak už se to asi nezmění. Drtivej náskok. Druhý stále Wilhelm, třetí Morty, Dendice, Fikimon a Qwerty. A další sjezd. Poslední šance. Zase pokus o nějaký track, ale... Dramatická událost. Tak Knight to má zajištěný, Wilhelm, Morty. Knight první, Wilhelm druhý, Morty třetí. A co poslední? Fikimon se dostal na čtvrté místo. Pátý Dendice a šestý Qwerty. Částečně nečekaný výsledek, blahopřejeme hlavně Knightovi. Teď jdem postřet, jak nemluv nějak. Ještě někam replay, teda nahrát nebo? Replay bych poprosil poslat na fóru soukromou zprávou odkaz, můžeš ho nahrát třeba na Ulož to. Fuck. Tam připomínám, že ceny v podobě zlaťáků se rozdělují mezi závodníka a mezi jeho klán. Sorry. Ohohoho, to bude se střel. Oh, to se střelem. Au. Tak to byl poměrně už rychlej finálový závod a... To je pro dnešek všechno. Au. Vás bude dál čekat tady na streamu. Co plánuješ vysílat dneska? Dneska budou komentovaný replay. Večer. Okej. Okay.
tak jo, tak hele, díky, že se zastavil a že si tady divákům a fanouškům umožnil se na to podívat. Jo, nemáš zač, já se omlouvám, tady jsem tady nebyl dřív, ale já jsem měl nějaký povinnosti. Jo, tak čau. Pohodě, to je tvoje dobrovolná činnost. Děkujeme moc, ahoj. Tak jo, a s váma se uvidím teda večer v 9 hodin u komentovaných replayů. A tak se těšte. Naslyšenou.